zelené bariéry, vloupávaly se do zámků, muzeí a podobných objektů a pochopitelně kradly a loupily na soupiště. Tento druh v vodě víceméně vymizel, ale bohužel byl záhy nahražen dalším druhem, a totiž takzvaným zlodějem v vozovkách badatelem. To je člověkem, který se ve své podstatě za badatele pouze vydává a zneužívá toho, aby mohl činit věci nepěkné, temné a kriminální. Někteří z těchto zločinců mezi regály, taky nazýváme, začali svou kariéru tím, že byli nadšenými sběrateli nějakého druhu knih nebo grafiky a pozvolna začíná už zjišťovat, že to je zároveň velmi snadný způsob obživy. Na základě těch zkušeností dříve či později každý z těch nadšených sběratelů, který překročí tu bariéru kriminálního činu, skončí úplně. O nic jiného nakonec nejde. Ještě nebezpečnějším druhem zločince je zločinec zaměstnanec. Bohužel i k těmto případům došlo. Například tato sbírka, kterou tady máme na stole, to jsou všechno vypuchané rytiny knih, které byly uloženy na zámku Klášterci, kde svého postavení užíval tamní zaměstnanec a chodil k nám do té knihovny.